90% infrastruktury vlastní města, obce nebo městské vodárny v České republice. Mm-hmm. 10% je problém, protože Severní Moravu politici prodali celou, včetně trubek. Celou, úplně šílené. A ta voda je zásadní úplně pro všechno. Pro zemědělství, pro průmysl, pro lidi, pro bezpečnost, prostě pro všechno. A jestliže přijdeme o teď to, co navrhlo to ministerstvo zemědělství, tak to je hruza. Já jsem ten rozbor vám na rovinu poskytl, já jsem je poskytl všem politikům. Jo? Zanesli jsme ho na podatelnou, ale to teď nechci, to až na konci bych vám potom ještě jednou pomůřil. Já jsem 4x vyhrál ústavní soud, prostě problém ze soudci v České republice, nejvyšší soud nerespektuje rozhodnutí ústavního soudu, neskutečné věci se dějí v České republice. Ale dneska už mám jak ústavní soud na své straně, tak nejvyšší soud na své straně. A ku podivu, už máme dokonce i vyjádření krajského státního zastupitelství v Brně, že to, co se dělo v Prostějově, je v podstatě pohřeb toho vaku, kde je přizván státní zastupitelství do soudního sporu na obranu toho vaku, kdy říkáme to, oni to schválili, ti zastupitelé, ale byli podvedeni, oni dostali nepravdivé informace, jim slibovali dotace, hodně stočnou inflaci, prostě bude to všechno, vy nebudete muset nic dělat, budete na to jenom dohlížet a prostě podobné věci, jenom proto, aby se dostali k těm penězům z té vody, k těm ziskům. A infrastrukturu samozřejmě nechali městům a obcím, aby museli financovat dál. To je celý ten fígl. Privatizace zisku, zestátnění nákladů. Další věc, voda je fakt strategická surovina. Krásně to mají pojmenovaní v Izraeli, kde prostě říkají, že stát pochopíte až v okamžiku, kdy se podíváte, jak hospodaří s vodou. Jestli ten stát funguje pro lidi, anebo jestli funguje prostě pro něco jiného. Samozřejmě, dokud se to nevemou ti politici nahoře, tak jediné, co můžeme dělat, tak prostě informovat co nejvíc lidí, aby ti politici nahoře se báli nic nedělat. Protože tím, že nic nedělají, tím to roste, tím to může fungovat. A když už to pochopili politici ve Francii a v Německu, že v okamžiku, kdy zprivatizuju zisky, tak je nebudu mít a musím je dát z rozpočtu měst a obcí, to znamená, lidi to zaplatí podruhé, jednou v ceně vody zisky korporace a podruhé zdaní peníze na obnovu infrastruktury. A v tom systému se to takhle nastaví, tak prostě se nemůžeme divit, že ti lidi potom fakt jako, že města nemají na školky, na obnovu chodníků, na ty věci, na které potřebují a lidi nemají peníze na to, aby si mohli dovolit třeba těm dětskám některé věci, které by dovolili. Rozděl a panu. V roce 1993 12 krajských fabrik, které měly na starost infrastrukturu, obnovu trubek, dodávky vody a inkaso zisku peněz od lidí z toho investovat. Za komunistů to bylo podfinancované, voda stala 80, ale všichni věděli, že v Evropské unii je 3 euro nebo 2 euro, tady je 0,08 a že se došplhá do ceny Evropské unie a buď ten polštář využijeme na obnovu infrastruktury, anebo ho nevyužijeme na obnovu infrastruktury a skončí v zahraničí v nějakých jachtách. V každé té straně najdete rozumné, najdete i velké darebáky a pak najdete spoustu lidí, kteří o tom nic neví. Jo? To je prostě realita. A že žádný koncert tady nepřichází jako VW, že jsou to jenom firmy, které se snaží dostat k těm ziskům a nechat náklady na obcích. A že nás to připraví o dotace. Kromě peněz z vodného stočného, o miliardy, které se už v tu dobu uvažovalo, že vstoupíme do Evropské unie, byly tu předvstupní fondy, SAPARD a podobně. A bylo jasné, že v okamžiku, kdy v 31. května jsme vstupovali 2004 do Evropské unie, tak už bylo strukturální fondy Evropské unie, takže to bylo předjednané 2 roky předem. Já jsem to sledoval, takže jsem říkal, přijdeme i o dotace. Já říkám vždycky, výsledek za vás mluví, ne co kdo říká. No. Ale počítejte s tím, že jste řekla, že vodu ano, tak jde o odvětví 35 miliard z pohledu ročního obratu. Takže je vám jasné, že mě moc koncerní rady nemají. Jo? A samozřejmě každého, kdo se mnou tu vodu brání, se na ně dívají úplně stejně. Je férové vám to říct takhle, hned, ne, že to zjistíte, řeknete si, ježišmarja, do čeho jsem to jako se uvrtala. Z druhé strany, prosím vás, když si tu vodu bránit nebudeme, tak ji mít nebudeme.
Prostě a kdo jiný jí má bránit, než lidi dole, kteří tomu rozumí. A lidi nahoře, kteří můžou legislativně spoustu věcí vyřešit. Jo? Prosím vás, nevěřte mi, nevěřte koncernu, věřte sobě. Jo? To je podle mě to nejférovější, co vám kdo může říct. Tady se postaví přehrady, tady se postaví trubky, tady se postaví čistiny odpadní vod, tady vyčou peníze. Já to mám v tom rozboru napsané. Tady jsme v roce 2002 až 2010 udělali hroznou chybu, protože jsme zprivatizovali zisky a peněžní toky. Vznikl z toho systém, kterým se říká dobývání renty. Koncerny inkasují, města, stát, občané platí. To znamená, investice nefinancují zahraniční koncern. A teď přichází logika, že pod hezkými slovy zajistíme lidem vodu, zajistíme dostatek vody pro průmysl a zemědělství, se stát ústavně zaváže, že všechno zafinancuje. A já říkám, pokud stát, to je v pořádku, protože ta voda je strategická, ale pokud tenhle ten stát má tuhle povinnost ze zákona, tak stejně tak má právo tady vzadu inkasovat ty peníze, aby nemusel tohleto dotovat ze státní kasy, ale aby to dotovali ti lidé, když už to zaplatí jenom, aby ty peníze skončily. A těm lidem by to měli i taky garantovat. V tom zákoně, návrhu toho zákona ústavního je prostě absolutně to tam chybí. Jo, to je to, co tam musí být. My můžeme napsat do ústavního zákona, to vy velmi dobře víte, cokoliv. Ale když má 70% tržeb v rukou zahraniční kapitál, tak nemáte jakoukoliv pravomoc a schopnost ten zákon prosadit. To znamená, do ústavního zákona napíšete něco, co nejste schopni garantovat. To znamená, je to jenom hra na lov a pozor a lov voličů. Jo, to je prostě ten obrovský problém. Jaká cesta vede k tomu, že řešíme to tak, aby systém byl nastaven ve prospěch lidí a měst a státu? A ta cesta je tady naznačena v té logice té petice. Já říkám, že ten zákon je napsaný dobře, že ho psali lidi, kteří rozumí, o co je, ale chybí v tom jedna zásadní věc, a to jsou ty peněžní toky. Jo, to v tom je. Nedoporučuji hlasovat nikomu pro zákon, ve kterém jsou jenom povinnosti státu. Tady může být jednoduché značit, že stát si bere pod svoji do svých rukou v podstatě vodu, infrastrukturu a provozování vodovodu a kanalizací. A pak už jsou prováděcí zákony, vodní zákon, zákon o vodovodech a kanalizacích. Ale když to dáte do ústavního zákona, tak už máte jasně definované, že všechny ty zákony, které jsou pod tím, musí respektovat tuto strukturu. Když to tam nedáte, tak bude vždycky existovat v těch zákonech jakoby dvě varianty. Provozují to soukromníci, provozují to. Oni mají právo na zisk, oni podnikají. Tohle je nejčastější reakce ministra. Dívejte, logika je prostá. Ve vodárenství regionálně neexistuje žádná konkurence. Kdybyste chtěla konkurenci, tak si postavte vlastní trubky a provozujte. Ale vy chcete naše trubky a chcete ten monopol s tím, že vy budete podnikat a my budeme investovat. Když se podíváte na první bod petice, vodohospodářská koncepce, to je odpověď. Takže první bod toho je, že stát by neměl být, já řeknu, poplatný tomu, že se změní politická struktura, politické vedení. Prioritou města je obnova trubek a čistá voda. Spokojení lidé, rozumná cena vody, protože mě znovu zvolí. Zcela otevřeně. Ten politik nemá jiný zájem. On nepotřebuje posílat 20, 30, 40% někomu, aby si koupil jachtu. A soukromník? Miliarda poslaná do zahraničí. A města stojí s nataženým dlání před ministerstvem zemědělství, nemáme na infrastrukturu. Zbavuje to v tu chvíli ty politiky schopnosti s tím čachrovat. Nevím, jak to zapíšete, ale tak, jak jsem to řekl, to zapíšte. Číslo jedna je jasný. Jo, prostě z vodou by se nemělo kšeft. A v okamžiku, kdy z ní uděláte jenom v jakékoliv části toho řetězce biznis, tak jste to zprivatizoval celé, protože zbytek slouží k tomu, kdo tady má z toho ten biznis. A proto říkám veřejná soutěž, je ta veřejná korporace, veřejně prospěšná společnost a garance práva lidí na vodu v ústavě, což je nejvýš postavený zákon, který potom ty další zákony musí respektovat. Petice vychází ze tří věcí. Z petici, která šla do Evropského parlamentu pod Right to Water, kde se lidi postavili proti
proti zájmům z korporací, které prostě lobovali za to, ať se zprivatizuje vodárenství. Samozřejmě jenom v té ziskové části. Další část je postavena na konzultacích s českými vodaři. To je konzultováno s lidmi, kteří ty vodárny drží v rukou měst a obcí. To je ta veřejná prospěšnost, to je znamená zrušení té logiky, že je to podnikání. To nejde, prosím vás, já z toho nechci dělat neziskovku. Ať to generuje samozřejmě peníze na obnovu, ale prioritou tam nemůže být. Ze zákona podnikání je jasně dané, paragraf číslo 3. Podnikání je soustavná činnost vykonávat za účelem dosažení zisku. A v tu chvíli, kdy tam máte ze zákona tuhleto věc danou, tak se skončila v tom, že to může dělat něco jiného v okamžiku, kdy se tam dostane soukromník. Jo, vždycky tam bude zájem malých, velkých, středních a podobně, ale v okamžiku, kdy tam dáte nad to tu korporaci, tak jste udělala to, že vlastně ty zájmy těchto těch malých, středních a malých jsou až za zájmy té korporace, ale pořád tam jsou. To znamená, v okamžiku, kdy ta korporace je schopna skorumpovat 3-4 velké, a ona je schopna skorumpovat 3-4 velké, tak na ty malé už potom nikdo nehledí a oni jim řeknou, tak si zainvestujte. Zainvestujte, my vám to budeme provozovat. To mě je naprosto jasné. Ohledně toho, jakou formou jde ukončit to, že to spravují vodárny zahraniční. A v České republice ty smlouvy jsou uzavřené s nimi koncerny na dobu určitou. A oni postupně po 20 letech, 30 letech končí a máme rok 2000, se to uzavíralo a 2020 máme. To znamená, když bude jasná strategie státu, převíráme provozování vodovodu, bude ústavní zákon, bereme vodu, trubky i provozování, tak v tu chvíli města a obce budou vědět, že nemají prodlužovat smlouvy s těmi koncerny. Takhle to vyřešili v té Francii, 56 největších měst. Proto se to musí řešit 3 roky předem, když je to. Jo? Ta logika, na kterou jste se teďka ptala, je, stát bude mít koncepci, bude mít v ústavním zákoně stanoveno, že i voda, trubky i provozování, bude mít prováděcí zákon v vodovodech kanalizací, kde řekne se, že tohle nebude veřejná služba, že se to převezme do veřejnoprospěšných společností. VAPy, tak jak se transformovaly ze státních podniků na akciovky, se transformují na veřejné prospěšné společnosti. Já jste to tady řekla. Ti malí starostové o tom nemají ani šajnu a nemají na to čas. A nemají na to ani prostředky, aby se v tom orientovali. To znamená, proto ta transformace, kterou se tady bavíme, je to kombinace těch bodu jako předtím a teď je řečeno dobře, půjde to do veřejně prospěšných společností, nebo to možná může zůstat v akciových společností, ale strukturovaně ve vlastnictví měst a obcí, kde bude to provozováno ve veřejném zájmu. Takže to jenom proto je tam tenhle ten bod, že neexistuje, aby zastupitel jako vlastník nebo zástupce města, starosta, nedostal nějaký materiál bez toho, že by mu někdo řekl, že musí podepsat mlčený vůz 10 milionů. Prostě to kdyby to vidělo 3400, kdyby to vidělo 10% z těch zastupitelů, kteří na to měli čas a prostor, tak by to nikdy neprošlo.